Yes, right now I'm going to call to check radio and here's a song by the Jonas Brothers from my friend Mrs. Lily Frank, and this song is going to be for you, Lily, and for Lily. Dum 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 dum. Volaný účastník se nehlásí. Okay, again. Call again. Haló, tady je Evropa 2. Ano, slyšíme se. Ty máš obce, která se jmenuje Slyšíme se, předpokládám teda, jo? No možná, ale jmenuje se Lily. Tak jo, tak dáme Jonas Brothers, pro koho? Pro Lilinku, pro moji kámošku, která u nás zítra bude přespávat, a doufám, že si to moc užijeme. A co budete dělat? Budeme natáčet video na YouTube, budeme propnout prostě klasický holčičí věci, co by kluky asi moc nebavily. Klasika, pyžamová party prostě, jo? No jasně. A Jonas Brothers tam budou taky! No doufám, ale myslím, že spíš ne. Ahoj! Ahoj. Yes, I did it! Oh my god, I did it! I called there, and right now they're playing the Jonas Brothers, and Lily is so happy about that.